Vítám vás zatím v tom suverénně nejlepším hotelu tohle zájezdu a dost možná i ever, co jsem byl ve Francii, protože dívejte se sami. Fana! Už teď se na to těším jako prase. Ano, vykoupu se. Vůbec nevadí, že tady to sklo prostě naprasklý. Nezájem. Fana! Na záchod. Krom toho, mě postele. Ale tak já jsem sám, že jo. Jediná chybička, snad jenom, že jednak je tady taková obyčejná televize a tady krom toho mám setbox, seťák a můj výhled nic moc. Řeču mi maximálně tak na zadek našeho autobusu. Ale fana, co je tady vůbec? Ó, skříň. Dokonce se zástěp, ty vole, to je dokonce polštář. Tady nahoře, na polštáře. A chápete, vana. No nic, já si jdu asi něco koupit, nějakou bagetu a jdu do